tady Rudy, kudy z nudy, a za chvilku jedeme na paintball do Předměřic. Fire 1, Fire 2, hráč číslo 3. Velmi hezký, jak vypadete fajně a třetí občiště. Protože tam už mám špatnou výslovnost. Do píči. Bacha, jsou všichni rozjetý před tebou. Jsou tady. Špatný přesun, jsem to dostal do stehna, kurva. Já jsem viděl hovno přes ty brýle, vole. Špatný přesun, máš zajištěno? Máš zajištěno? Teď máme šanci porazit zlo, tak jdem na to. No. Ale to ačí mě to do doby, než někdo na mě začne střílet, pak to necítím. Děkuju! Nepodvádějte! Ještě děkuju! Vodníci, vole. Děkuju! Vyšte si ty kůl, vole. Podle mě to nemu tady po kraji, ty vole. Ty vole, vidíš to, to jsou hajzové, vole. Tady už je zámer schovaný. Já to postavuji, že jsi mě bacha, jo? Jo. Tak jo, tři, dva, a bacha na autobus, jo?
Jdou doprava, doprava jdou, autobus! V autobusu je jeden! Autobus! V autobusu jsou dva. V autobusu jsou dva, jeden je na kraji, druhý je venit. Lidé tam se pohybujou. No píči. A u toho autobusu jsem ty vole skoro trefil dva. Skoro. Se schovali včas. Že já jsem vylejzal ty vole, jakou píčovinu udělám vole. To jsem měl dobrou pozici. Na krytí ty vole. Jsem měl vybrat dvoje, co mě to začalo bavit ty. A kdybych asi nechal i bůro, kámo. Já bych poprosil dopomit. To jsou oni. Ne, ne, ne. Ale chlapi, dva, takhle a jeden s jeden. Dobře. Jeden jde stádou. Jo. Dva tam tudy a já tudy středím. Tak jo. Hele, zkusíme z toho autobusu něco. Dali jsme je. Jo. Yes. A žijem všichni, ne? Já jsem si to ani já taky, já na někoho začnu střílet, mám za cvakovou pojistku, ne? Ne, dali teď. Dva střílem, dobrý je. Nádhera. A k tomuhle se říká čistá práce. A bude to klouzat. Zavaž si boty, chlape, radši. Radši si zavaž boty. No, možná. Já si zavolám, odsaď jdete sami, jo? Jo. Jasný. Už to je tak na hru. Můžem? Tři, dva, jedna, teď!
špatně, kurva. Odkuď, odkuď. Jeden je na naší jedné hodině. Se můžu vrátit, ne? Když mě dneska nefungovala zbraň. Jo. Taky. No, první do toho, ale zbraně to je dobrý. Ne? Nebo jo? Nejlepší náboje. Tak jsem jí dostal. Kurva. Jo, je mě moc. Už jo, no. Co? Budeme všichni proti dvou, to by šlo. Tam jdeš, Dane. Dane. Dobrej si. Sláva, vole. My jsme verbovali. Vyser se na to. Proveden. Někdo za autobus, někdo berý. Já bych to rozdělil. Dva. Já zkusím autobus. Hele, dva. Já zkusím tak autobus. Tak jdem spolu do toho.
Nemám náboje! Kurňa zas do nohy. Kdo byl tady? Takhle. Ty? To jsme se střílali my dva od autobusu. Do mě střelil, když jsem odcházel. To bylo těsnoty, ale vole. Patriku. Jdu náboje, že jo, vole. Když jsem byl, když jsem odcházel. Kurva, jinak bych se dostal. Kurva. Kam ty vole, já odcházím, oni ještě sejme ty vole. Zůstal ode mě určitě. Ne, už bylo, vole. Počka, do maličku se mi schytla. Ale dobrá přestřelka tady, ty vole. Já už jsem pak viděl, říkám, tři náboje, kávo. Dobře, kluci. Pak se podívám, říkám, tři náboje, tak jsem si tam jako sedl za bednu a říkám, co budu dělat. Co? A já jsem tě stejbul, ne? Kdo byl tamhle? Nebo kdo tamhle? Já jsem odešel bez nábojů. Kdo byl tamhle? Já jsem byl tamhle v autobuse. Jo, já jsem byl tady u tý 12, který tě tak zajištěný mi to dávejte, prosím, chlapi. Jo, polož. No, někde. Kamkoliv. Ne, střílí. Tak pojistku. Ne? Ne. Pojistka. Pojistka.